Sakra. Večeřím. Večeřím a jak jsem se tady pobrindal. Ale chci mluvit o tom, že normální rodina je takhle roztoužená, rozdělaná, rozkojená a vlastně může se stát, že třeba někdo z rodinných příslušníků jakoby zaútočí, protože je vyjebaný, tak na takovýhle dítě prostě jakoby zaútočí a zarazí mu to rozdělávání se, jo. A vlastně protože on se stydí, jakoby ten rodinný příslušník se stydí za to, že je z toho udělaný, jo. Se za to stydí, protože třeba při tom zhloupne, jo, při tom dělání se, nebo jakoby, jo, při tom rozdělávání se, tak se stydí jakoby za to, že mu to bere rozum a že se pak chová jakoby starostlivě a že pak jakoby moc přemýšlí nad tím, jak se o to dítě postarat a takový. No tak pak jakoby vlítne na to dítě jako zvrhel, třeba s kudlou, jo, a od té doby to dítě už jakoby prožije šok. A od té doby už jako z toho člověka pak není udělaný. Byť v něm zůstane ta láska, která se v něm jakoby vybudovala do té doby, tak pak jakoby to rozdělávání se takhle usekne a pak vlastně jakoby už vlastně ten člověk jakoby do smrti už není jakoby z toho člověka, jako už to nepokračuje. Jo? A všichni asi víme, že malí holčičky tečou, všichni víme, že malí kluci tečou a před tímhle prostě věci neutečou.